Dobrý den, vítám vás u videa, které se dneska zaměří na e-robota a jeho přímočarý pohyb, což je pohyb po přímce, tedy lidově pohyb rovně. K tomu slouží tenhle blok Move. V české aplikaci jde o blok s názvem Přesunout. Na začátku je přednastavená dráha nebo spíš délka dráhy pohybu 16 cm. Žáci často, když chtějí udělat třeba 50 cm pohyb, tak těch bloků tedy nasází 3, což se nejvíc blíží právě těm 50 cm. Ještě dělají i tu chybu, že toho tady nasází víc, pak robot třeba kreslí a jede mimo podložku. Kolečkem od myši to simulátoru oddálím plochu, abych ji viděl celou. Pustím program a robot pojede 4x 16 cm. Tady dává neznatelné pauzy, v reálu ty pauzy jsou mezi jednotlivými příkazy podstatně delší. Přitom tady těch 50 cm jde nastavit naprosto přesně jedním blokem. Klikni na tato číslo. Smaž 16, napiš například 50. Zkoušel jsem třeba 20 cifer a opravdu ten robot jede. V tom simulátoru je to jasné, tak jede do nekonečna, nebude ani vidět. Nebo spíš než do nekonečna, ale opravdu hodně daleko. A v reálu by se ten robot opravdu už vybil, nebo spíš jeho akumulátor. Takže 50, stačí ťuknout kamkoliv bokem. Obnovit, aby ho měl zase někde uprostřed. A jedeme. Robot právě ujel 50 cm. Jiná situace je, když chci, aby se robot i vrátil. Například, když žáci kreslí různé písmena nebo grafy, osový X a osový Y. Tak ho otočí a pak ho zase pustí tímhle bokem zpátky. Přitom robot umí couvat. Takže stačí, když v tomhle boku move, neboli přesunout, ťuknu zase na to číslo a dám před tady tu cifru kliknutím na plus lomeno minus. Znamenko minus. A to znamená, že robot bude couvat. Takže move minus 50 cm. Robot se vrací zpátky, couve 50 cm. Tak tohle byl pohyb přímočary nebo popřímce vpřed i vzad jedním jediným blokem. Samozřejmě, kdybych chtěl, aby jel dopředu a pak dozadu o nějakou hodnotu, třeba 33 cm, a pak couval zpátky do výchozí pozice, clear, 33. Teď minus, kliknu a robot pojede o 33 cm dopředu a pak o 33 cm dozadu couváním. Dva bloky, rychle, efektivní.